Letos se změní podmínky státní podpory penzijního spoření. Od léta se zvýší hranice vlastního vkladu pro čerpání státního příspěvku a upraví se i jeho výše. Cílem je podle zástupců vlády právě podpora spoření na stáří. Zároveň už ale státní dotaci nemají dostávat seniori. Tak dámy, jak se máte? Mezi důchodci se pohybuje skoro každý den. Ondřej Syrový pracuje jako vedoucí jednoho z pražských klubů pro seniory. Setkává se tu i s těmi, co mají důchody nižší. A právě to je jeden z důvodů, proč si už odkládá peníze na vlastní stáří. Vidím denodenně, že seniori nevystačí se svými důchody a myslím si, že to spoření určitě se hodí. Já si spořím už asi 7. rokem, někdy od 18 let. A odvádím si 700 korun měsíčně. K tomu dostává dotaci od státu. V jeho případě je to 170 korun. Minimum pro získání příspěvku jsou 300. Maximální částka vlastního vkladu, nad kterou už se ten státní nezvyšuje, je 1000. Nově se má dolní hranice zvýšit na 500 a ta horní na 1700. Příspěvek bude tvořit pětinu částky. Cílem je motivovat k vyšším úsporám, aby si lidé vytvářeli i vlastní rezervu na stáří. O něco jsme zvýšili i ty částky, které potřeba, aby tam vkládal klient, ale to je s ohledem na ten inflační růst logické rozhodnutí. Naopak stávající seniori už státní podporu dostávat nemají. Podle zástupců opozice tak v podstatě vláda těmto lidem znemožnila ze systému odejít a chtějí se proto obrátit na ústavní soud. Ti lidé tam musí povinně být, protože pokud vystoupí a jsou tam kratší dobu než 5 let, tak přijdou o ty státní příspěvky zpětně. Když jsou tam dokonce kratší než 2 roky, dokonce přijdou i o svoje peníze. To je za mě nepřijatelné. Podmínky pro ukončení smlouvy se nijak tímto návrhem zákona nemění. Ten produkt slouží na spoření na stáří a ne na spoření ve stáří. Nic měnit zatím neplánuje ani Ondřej Syrový. Spořit si chce dál 700 korun měsíčně. Větší státní příspěvek ho k navýšení vlastního vkladu zatím nemotivuje. Kateřina Samková, Česká televize.